Au. Promiň. Dobré. Jako poměr terén silnice, úplně super. To snaž se hodně. To máš, ne? Jo, sedmičku mám, no. To obou máme všechno na tohle už. Jsme zjistili, že to je fakt nejlepší. Mám devítku na druhém rávku, že když jeden fakt nejde do blata, tak to přehodím jenom zadní rávku. Ideální mít dvě.